Tak, záchrana, trénování. Mám záchranářství mláďat. Tak, Kristýnko, dneska tu máme asistenčního pejska Rockyho a budeme s ním cvičit. Je to královský půdl. Je to pes ve výcviku a dneska válcí přijít nějaké holky, podívat se na něj. Takže už jdou. Ahoj, já jsem Karolínka. Ahoj, já jsem Amálka. A my vám chceme představit naše zvířátka a královského podla Rockyho. No tak, já jsem Linda Jahutková a já Kristýna Kubíčková. Tak, teď vám toho podlíka Rockyho představit. Ke mně. Dobře. K noze. Dobře. Popros. Dobře. Rocky. Hop. Dobře. Otočka doprava. Dobře. Otočka doleva. Dobře. Lehni. Dobře. Sudy. Dobře. Sedni. Dobře, podej pravou pac. Dobře, zavávej pravou. Dobře, zavávej levou. Dobře, podej levou pac. Dobře. Stůj. Dobře, poklona. Dobře, couvej. Dobře. Rockyho máme teda moc rádi, ale předvedeme vám i dneska i... Tak holky, pojďte, předvedeme vám já zvířátka. Tak tady máme miminko myšky. A ovečku, i sovečku, i kočičku. A kočička se jmenuje Alenka. Má ráda granule a je přírodní. My máme tady ovečku, ta se sice nějak nemenuje, a myšičku. Myšička má hrozně ráda sýr a pije ráda vodu. Tak tady máme pejska, jmenuje se Zrzek. A my vám teď taky o něm něco řekneme. Taky rád jí granule a taky je přírodní. Tak tady máme papouška, jmenuje se Pepíček. Tak, asi rád tačí zob, je to papoušek královský, tady máme skunka, jmenuje se Ružováček, tak rád jí asi kytky a chodí rád ven. Taky tady máme bílou myšičku, jmenuje se Aneška, jí ráda sejry a máme ji rádi. Tak tady máme růžové koťátko, jmenuje se Alánek. Mám, jsou mu 3 měsíce a taky várat a nejradši kroutí kachní kuřecí maso, rybí sice ne, ale to je v pohodě. Máme tady argentinskou dogu, ta se jmenuje Ašar a taky rád jí granule, je voda je přírodní. Konzervy mu sice nesedlej, ale jinak je v pohodě a je očkovat. Všechna zvířátka jsou očkovaná proti vzteklině, tak se nemusíte bát. Tak to bylo dneska super, viď? Lindo. To se mi moc líbilo, tak čau.